forgiveness should be granted whether they come to you and ask for forgiveness or not. Takže než jsme se rozešli, tak jsem mluvil o tom, že odpuštění by mělo přijít, ačkoliv si o něj ten druhý řekne nebo neřekne. Now what I mean by that, a to, co tím myslím, is that there's horizontal forgiveness and there's horizontal and there's vertical forgiveness. Takže je tady něco jako horizontální odpuštění a pak vertikální odpuštění. So when someone sins against us, když někdo hřeší proti nám, we have a responsibility to deal with that. Tak my máme odpovědnost za to se s tím nějak vypořádat. So first, we have to have a heart attitude ready to forgive. Takže my potřebujeme mít už náš postoj srdce připravený na to odpustit. Because if we wait for that person to come and seek forgiveness for us, we can build that hurt in our heart. Protože když takhle někdo přijde a bude žádat o odpuštění, tak potom my si můžeme vybudovat takovou bolest jako v našem srdci. So if that person never comes to seek forgiveness from you, what do you do with that hurt from whatever they did? Já, když my nebudeme mít postoj našeho srdce připravený, tak kdyby ten druhý člověk nikdy nepřišel, tak co my uděláme s tím, s tou bolestí, která je v našem srdci? So you have to prepare your heart ready to offer forgiveness when they come. Takže potřebuješ už dopředu chystat své srdce na odpuštění, až ten druhý přijde. So that's a way of talking to God and saying, God, help me forgive this person for what they did. I don't want to hold on to the anger or the emotions that his sin has caused. Takže je to o tom, že už budeme dopředu prosit Pána Boha, aby nám pomohl tomu druhému odpustit, abychom si nedrželi ty špatné věci, hněv a další věci, které bychom vůči tomu druhému mohli mít. And so before you and God, you have dealt with that sin that was done against you. Takže mezi tebou a mezi Pánem Bohem, ty už ses vypořádal s tím hříchem, který vůči tobě někdo spáchal. So that when that individual comes and seeks forgiveness from you, you can freely give it. A potom, když za tebou ten druhý člověk přijde a bude tě žádat odpuštění, tak ty už mu ho budeš moct upřímně a opravdu volně, bez problému dát. But if that individual never comes to seek forgiveness from you, ale když by ten druhý člověk nikdy nepřišel a nežádal tě odpuštění, you've already dealt with it with God. Tak ty už ses s tím sám mezi tebou a Pánem Bohem vypořádal. Now forgiveness is not forgetting. No a teď druhá věc, že odpuštění neznamená zapomenout. We need to forgive and forget. Have you heard that phrase? Už jste někdy slyšeli forgive and forget. Jo, že zapomenout, pardon, odpustit a zapomenout. Right, have you ever forgotten after you've forgiven? Už jste někdy na něco, co někdo udělal, úplně zapomněli potom, co jste jim odpustili? Maybe things years ago. Možná jsou to roky, věci, které se staly roky zpátky. But there's no command in the Bible telling us that once we've forgiven, we need to forget it. Ale nikde nemáme příkaz v písmu, že to, co jsme jednou odpustili, takže bychom měli jednoduše prostě zapomenout. So if you haven't forgotten, then you really haven't forgiven. That's not in the Bible. If you haven't forgotten, jo. Then you haven't forgiven. Takže pokud really si na ten hřích někoho druhého nezapomenul, tak to ještě neznamená, že si ho neodpustil. That's not in the Bible. Jo, nevidíme nikde v písmu tenhle příkaz. But forgetting is often a result of forgiveness. Ale zapomenout na to a nevzpomínat ten hřích, tak je častokrát výsledkem opravdového odpuštění. But it doesn't have to be. Ale není to nutná věc. Now, I say that it sometimes is a result because we're not focused on what they did to us anymore. A já to říkám, že to je častokrát výsledek, protože potom, kdy tomu druhému odpustíme, tak už nejsme zaměření na to, co udělal. Right? Because we've dealt with it with God, and it's not the center of our focus. Protože mezi náma a Pánem Bohem jsme se už s tím vyrovnali a není to v centru toho, kam jsme zaměření. Does that make sense? Doufám, že to dává trochu smysl. But if we haven't dealt with that forgiveness, then that's the only thing we think about. Ale pokud jsme se s tím odpuštěním sami mezi sebou a Bohem nevyrovnali,
tak potom o tom budeme pořád přemýšlet. So if we read in Matthew 18:27, a kdybychom šli do Matouše, do 18. kapitoly, verš 27, you know, this is the story where the master releases the servant for a great debt. 18:27. Je to ta pasáž, kde ten pán odpouští tomu svému sluhovi ten velký dluh. So he forgives that the servant for the great debt, but then what does that servant do? He turns around and throws in his servant for just a little debt. Takže on mu odpouští ten veliký dluh, ale co tenhle otrok udělá? On jde za jiným otrokem a začne a zmáškne ho kvůli mnohem menšímu dluhu. So again, this is a story to illustrate what God has done for us and what we are to do to others. A opět tenhle příběh je v písmu, aby nám ilustroval, co Pán Bůh udělal pro nás a co my máme dělat, že máme odpouštět druhým lidem. So we have to understand the depth of our own sin before we understand what God has actually done for us. Předtím, než skutečně pochopíme, co Pán Ježíš Kristus pro nás udělal, nebo co Pán Bůh pro nás udělal, tak potřebujeme pochopit, jak velký je náš hřích vůči němu. So when I said forgiving and forgetting is not really biblical. Takže když jsem řekl, že nebo jak jsem řekl, odpouštět a zapomenout, tak není jako úplně biblický koncept. But we can read in Isaiah 43:25 that God forgets. A potom ale můžeme potom se podíváme do Izajáše do 43. kapitoly. Kde čteme, že Pán Bůh zapomenul. Or Jeremiah 31:34. A nebo do Jeremiáše 31:34. Can God really forget? Může Pán Bůh opravdu zapomenout? I mean, this is the God that knows everything about everything. Je to Pán Bůh, který ví naprosto všechno o všech o všech lidech. And you think he's oh, I forgot that. A že by si řekl, jo, já jsem zapomněl. Right? Can God forget? Může Pán Bůh zapomenout? No. Ne. But what can God choose to do? Ale co Pán Bůh se může rozhodnout nebo vybrat si, že bude dělat? Exactly. Yes. He will purposely choose not to remember and hold that sin against us. Že si účelně vybere, že už na něj nebude vzpomínat, že už ten hřích jakoby proti nám nevytáhne, když to řeknu takhle obrazně. Right? And that's just our focus. We're not going to focus on the sin anymore. We're going to put it aside because forgiveness has been given and we're going to move on. To by mělo být přesně naše zaměření, že se rozhodneme, že už na ten hřích nebudeme vzpomínat, ale půjdeme dál. See, forgiveness is also not excusing sin. Stejně tak další věc, že odpuštění neznamená omlouvat ten hřích. Because when we excuse sin, we don't take sin seriously. Protože když omlouváme hřích, tak to znamená, že nebereme hřích vážně. How do you respond sometimes if you've sinned against someone? What do you go and do? Jak občas reagujete, když někdo when someone sins against you? Yeah. Když někdo vůči vám zhřeší, co někdy děláte? To je otázka asi na vás teda. My se ptáme, vy odpovídáte. Or married men. A nebo when you have sinned against your wife, what do you nebo do? Vy, kteří jste ženatí muži, tak když zhřešíte vůči vaší manželce, tak to co častokrát děláte? Because in Czech, how many ways can you express sorrow for your actions? Kolika způsoby v češtině můžeme vyjádřit smutek z našich akt, z našeho jednání? Je mi líto. Sorry, promiň. Odpušť mě. Já nechtěl. To je dobrá, ne? I didn't want to. In English, it's typically I'm sorry, and then someone says, oh, that's okay. Jo, takže v angličtině je to typicky je mi líto nebo promiň a ten druhý řekne, to je dobrý. Right? So in that interaction, did anybody ask for anything? A v téhle interakci, jen snad ní zamyslete, požádal někdo o něco? Right, so if you sin against me, and you say, oh, sorry, Wes. Takže když proti mě zhřešíš a řekneš, promiň, Wes.
Wesley. Did you ask anything of me? Požádal jsi mě o cokoliv? Or did you just make a statement? A nebo jsi jenom udělal výrok? Does that make sense? Dává to smysl? So when someone tells me, oh, sorry, Wes. Jo, takže když někdo přijde, promiň, Wesy. Okay. Tak si řekneš, jo. Right? That doesn't require a response from me. Ale to, ne, to ode mě nevyžaduje žádnou odpověď. Right? But socially, we've been trained to offer a response. Ale jako sociálně, tak jsme byli už vytrénovaní, abychom takovou nějakou odpověď poskytnuli. But if you come to me and say, Wes, please forgive me for what I did. A když za mnou přijdete a řeknete, Wesley, prosím, odpust mi to, co jsem ti já učinil. Now I have to give a response. I can say yes or I can say no. Tak já nyní musím učinit odpověď, buď řeknu ano nebo ne. And so I try to teach my kids and I try to teach if you sinned against someone, ask for forgiveness. A tak já se snažím učit moje děti a i druhé lidi, že když proti někomu zhřeší, aby vyloženě šli a žádali o odpuštění. Because if just oh I'm sorry, oh that's okay. Protože když jenom přijdeme, promiň, je mi to líto, to je dobrý. That is a form of excusing sin, minimalizing sin. To je de facto forma, kdy omlouváme hřích, kdy minimalizujeme, zmenšujeme hřích. But when I say, will you forgive me, it means I recognize what I did wrong and I'm asking you to forgive what I did. A když za někým půjdu a řeknu, prosím, odpust mi, co jsem udělal, tak to znamená, že si uvědomíme, že si uvědomujeme, že jsme něco udělali špatně. Does that make sense? Can you see the difference? Já doufám, že vidíte ten rozdíl, že to dává smysl. So now in Czech, some of these phrases mean different to me than to you by the way that I understand them. V češtině některé tyhle fráze dávají trochu jiný smysl mně nebo a vám, tak jak já jim rozumím. But for you, use the phrase that requires a response from someone. Ale používejte formu omluvy nebo toho, kdy za někým jdete, která bude vyžadovat nějakou odpověď. So, have you heard people say, oh, I just can't forgive myself for what I did? Nebo další věc, slyšeli jste někdy někoho říkat, já prostě nedokážu odpustit sám sobě. Or before I can forgive you, I need to forgive myself. Než odpustím tobě, tak já potřebuji odpustit sám sobě. Is forgiving yourself a biblical concept? Je odpouštět sám sobě biblický koncept? So let's compare this for a second. Pojďme si to na chvíli srovnat. So here we have God who freely gives forgiveness when asked. Takže tady máme Boha, který nám zadarmo volně nabízí odpuštění. And here we have me that says, oh, I can't forgive myself. Ale potom řekneme, já sám si nemůžu, pak jsme tady my a řekneme, já sám sobě nemůžu odpustit. So what do I have that's better than God? That I can't offer forgiveness to myself. Co snad mám já lepšího než Pán Bůh, že sám sobě nemůžu odpustit? Right? God has got the power to forgive, the authority to forgive. Když Pán Bůh má tu moc a autoritu odpouštět. It's really pride and arrogance that keeps us from, sorry, that keeps people clinging on to their guilt. A je to vlastně pýcha a arogance, která tak lidi vede k tomu, že vlastně lidé se pořád drží a přidržují té jejich viny. And it's that pride and arrogance that stops people from going to God and seeking forgiveness. A je to taky pýcha a arogance, která zadržuje lidi od toho, aby šli za Pánem Bohem a žádali ho a usilovali o odpuštění. And so God is there ready to forgive, but I'm saying, well, I can't forgive myself. Přitom Pán Bůh tam tady je a čeká a je připraven odpustit, ale my řekneme ne, já sám sobě nemohu odpustit. Psalm 86:5 says, for you, Lord, are good and ready to forgive in abundance. Žalm? Psalm 86:5. 86:5. Neboť ty jsi, panovníku, dobrý a ochotný odpouštět, jsi hojný v milosrdenství ke všem, kdo k tobě volají. So don't let pride stand in the way of forgiveness. A tak nenech, aby pýcha stála v cestě za tvým odpuštěním. But what is the definition of forgiveness? Ale co je tedy definice toho odpuštění?
means that lifting the charge of guilt from someone. Je to to, kdy zvedneme to obvinění jako té viny nebo to břímě té viny z někoho druhého. It is a formal declaration that of the fact and a promise that I will not hold that sin against you. A je to deklarace formální, že už tu vinu nebudu proti tomu druhému držet a vznášet znovu. So that's the part of the forgetting. A takže tohle je vlastně i trochu součást toho zapomínání, že na to nebudeme vzpomínat. So forgiveness is a decision. Takže z toho plyne, že odpuštění tak je rozhodnutí. It is a promise. Je to slib. When if you ask for forgiveness and I offer my forgiveness, it means I promise to not mentally think about that sin anymore. Takže když ty žádáš o odpuštění a já ti nabídnu odpuštění, tak je to zároveň slib, že už nebudu vědomě o tom tvém hříchu přemýšlet. I will not bring up that sin again and use it against you. Že už nebudu znovu vytahovat ten hřích a používat ho proti tobě. I will not talk to other people about that sin. Že už nebudu chodit za druhými lidmi a mluvit o tom hříchu. And I will not allow that sin to stand between you and our relationship. A že nedovolím, aby ten hřích stál mezi mnou a mezi tebou v našem vztahu. Now, we have to define forgiveness because forgiveness is different than trust. A potom my taky musíme definovat se odpuštění, protože odpuštění je rozdílné od trust, od důvěřování. Mm-hmm. Because sin can destroy trust, correct? Protože hřích dokáže zničit důvěru. And if they ask for forgiveness and you offer forgiveness, does that mean that you 100% trust them again? A pokud my za někým přijdeme odpuštění, oni nám ho nabídnou, znamená to, že znovu okřekáváme jejich 100% důvěru vůči nám? Does it mean that you just go back to the way it was? Znamená to, že nutně se věci vrátí do stavu, jak byly? No. Ne. But what forgiveness offers is that you are willing to invest to regain that trust. Ale to, co odpuštění zahrnuje, tak je, že jsme ochotní znovu získat tu důvěru k tomu druhému člověku. See, the issue with trust is it makes people vulnerable. A tak vulnerable. The first. The problem with trust. Je, že ten problém vlastně důvěry, tak lidi činí zranitelnými. So in order to trust someone, you have to be vulnerable. A proto, abychom někomu dokázali důvěřovat, tak první musíme být zranitelní. My wife knows things about me that nobody else does. Moje manželka o mně ví věci, které nikdo jiný neví. And she could just go blab to everybody. A mohla by jít a všem to vykecat. And that would break that trust. A to by zničilo naši důvěru. And if she came and sought forgiveness, a když přijde a hledá odpuštění, as hurt as I would be, I would have to offer it to her. As hurt as I would be. A ačkoliv bych mohl být zraněný, jakkoliv si dokážu představit. Does that mean? Does that nabídl to odpuštění? Does that mean I have to trust her like I did before, like that? A znamená to, že okamžitě jí budu důvěřovat přesně tak jako předtím? No. But my willingness to forgive tells her I want to work on rebuilding that trust. Ne, ale moje odpuštění říká, že jsem ochotný znovu pracovat na tom, aby ta naše důvěra byla znovu vybudována. Forgiveness is an act of the will, not based on emotion. A tak odpuštění je založené na aktivní vůli, ne na pocitech. So why do we forgive? Tak tedy proč odpouštíme? We forgive because God commands us to forgive. My odpouštíme, protože nám Pán Bůh přikázal, abychom odpouštěli. Ephesians 4:32 says to be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Efeským 4:32 říká: Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní a odpouštějte si navzájem, jako i v Kristu
jako i Bůh v Kristu odpustil vám. See, there's this verse. There's Colossians 3:13. There's Matthew 18:33. A potom máme verše jako Koloským 3:13, Matouš 18:33. All of this forgiveness is hinged on Christ. A všechno to, co se týká odpuštění, tak je zavěšeno a jako pověšeno nebo záleží na postaveno na Pánu Ježíši Kristu. Forgiven people forgive. Lidé, kterým bylo odpuštěno, tak odpouští druhým. And sin requires forgiveness if reconciliation is to happen. A tak hřích vyžaduje odpuštění, pokud se má také stát, že ti dva budou jednou usmířeni. That's why I don't like the phrase I'm sorry. A to je to, proč já nemám rád tu frázi promiň. Because it doesn't require anything. Protože nic nevyžaduje. But we are required to forgive when asked. Ale nám po nás je vyžadováno, abychom odpouštěli druhým, když nás o to požádají. So let's take a look at Matthew chapter 11, verse 23 through 24. A pojďme se podívat do Matouše, do 11. kapitoly, verše 23 až 24. Matouš 11, 23 až 24. Nemám nějakou jinou Bibli, ne? Je tam v 11. kapitole a ty Kafarnaum. Okay. Tak dáme tam kletbu, ne? Místo toho. Okay, so I'll read the verse. It says, therefore, if you bring your gift to the altar, a tak když přinášíš svůj dar před oltář, and there remember that your brother has something against you, a víš, že něco tvůj bratr má proti tobě, leave your gift there before the altar, nech ten svůj dar před oltářem, and go your way, a běž svou cestou, first be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Děkuji. Já jsem myslel první, že to je 6, ale tak nevadí. Jestliže tedy přinášíš svůj dar na oltář a tam si vzpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, zanech tam před oltářem svůj dar a odejdi. Nejprve se usmiř se svým bratrem a pak přijď a obětuj svůj dar. So let me give you an illustration how conflict and forgiveness should work. Dovolte mi ilustrovat, jakým způsobem by konflikt a odpuštění mělo fungovat. So let's say me and Milan have a conflict. Pojďme si vzít Milana. On tam sedí v okně, tak Milan má konflikt. Right, he goes home, I go home, and we're still in conflict with each other. Takže Milan prostě pořád s někým se dohaduje, mají konflikt. Který je Milan? Bulák? Tak Bulák, Milan Bulák. To je ještě horší, no. It's even worse. Right? Máme spolu konflikt. Yeah, all the time. I'm at home, he's at home, his home. Já jsem ve svým domě, on je ve svým domě. And the spirit convicts me. And the spirit convicts him. A ten duch usvědčuje mě a duch svatý usvědčuje mě a usvědčuje jeho. You know, I was like, man, this conflict, it's not worth our relationship. I need to seek forgiveness from him. A říkají si, tyjo, tenhle konflikt nám za to nestojí v našem vztahu. Já potřebuji usilovat o odpuštění. And the spirit convicts Milan and he's thinking, you know, Wes is such a great guy that I need to forgive him so that our friendship can continue. A Milan tak stejně tak ho Pán Bůh usvědčil a říká si, ten Tomáš je strašně super. Já myslím, že bych měl odpustit. So Milan gets in his car and drives to my house. A tak Milan se dá do auta a jede do mýho domu. Right? I get in my car and I start driving to Milan's house to seek forgiveness from him. A já sednu do auta a jedu do Milanovýho domu. I knock on his door. Já klepu na jeho dveře. He knocks on my door. On klepe na moje dveře. Right, and we're not there. A my tam nejsme. Right, but the problem is, it's like a 3-hour drive. A problém je, že to je asi tak 3 hodiny cesty.
But that is how conflict and forgiveness should work. A to je to, jak konflikt a odpuštění musí fungovat. Right? We recognize there's a conflict. You know what? My sin is probably worse than him, his. My rozpoznáváme, že ten náš hřích je pravděpodobně větší než ten jeho. So I gotta go seek forgiveness. A my říkáme, tyjo, já musím jít a musím já žádat o odpuštění. But the Spirit's working in his life too, and he's thinking the same thing. Ale stejně tak pracuje duch v jeho životě a stejně tak mluví k němu. Right, and we cross over, we cross paths. A tak my se takhle mineme. But what we've now done in our heart, we have a new heart attitude, and this conflict has just kind of resolved itself because we focused on our own sin. Ale to, co se ve skutečnosti děje, tak my už máme změněné srdce a i ten náš postoj je jiný. A když se nad tím zamyslíme, tak ten náš konflikt najednou už není, všechno je jinak. And so I call him on his phone. Hey, where are you at? A já mu volám, tyjo, hey, Milane, kde jsi? Hey, let's meet at Mekáč or something and talk us out. A tak říkáme, potkáme se v Mekáči a můžeme se o tom pobavit. And that's how conflict and forgiveness should work. A to je přesně to, jak by měl fungovat náš konflikt a odpuštění. Don't let pride stop us from forgiving. Nenechme, aby pýcha nás zastavila odpouštět. Let's not let pride build so big that we cannot work through a conflict. Nenechme, aby naše pýcha narostla do takových rozměrů, abychom si neodpouštěli. Let's let God work through us so that we can forgive others. Nechme Pána Boha, aby v nás pracoval, abychom odpouštěli druhým lidem. Let's let God work through us so we can teach others how to forgive as well. A stejně tak nechme Pána Boha, aby v nás pracoval, abychom druhé lidi učili, jak si navzájem odpouštět. And let's let God work through us so that we can be the shepherds that he's called us to be. A nechme taky Pána Boha, aby skrze nás pracoval, aby jsme byli pastýři, jakými máme být. So thank you for allowing me to be here and share with you some of these biblical truths. Tak já vám díky za to, že jste mě tady nechali nebo přivítali a nechali s vámi sdílet některé ty biblické pravdy.